moc a se těším na naši společnou budoucnost, kterou, jestli bude jako posledních 7 let, tak to bude vynikající. Je to strašně férovej človíček, který má srdíčko na správném místě a rozdává svým úsměvem radost všem lidem okolo a toho já si na ní hrozně moc vážím. A i když se necítí zrovna dobře, tak se to nesnaží dát najevo a vždycky prostě se snaží pomoct lidem kolem sebe. Proto tu holku mám hrozně moc rád a jsem rád, že je to teď moje manželka. Táží se vás, pane ženichu, zda dobrovolně vstupujete do manželství s přítomnou slečnou Marcelou Soukupovou. Ano. Děkuji. Táží se vás, slečno nevěsto, zda dobrovolně vstupujete do manželství s přítomným panem Lukášem Brabcem. Na hlas a vždycky při městě.